představím teď první z těch takových klíčenkových nástrojů, jmenuje se Letterman Micra. My tomu říkáme pracovně manikúra s 25-letou zárukou, kdy vlastně tady ten nástroj obsahuje v základu nůžky při rozložení a pak obsahuje dalších 10 nástrojů, které jsou použitelné v běžném životě. Je hlavně určený třeba do kabelky, je to taková ta pohotovost, kdy člověk nemá nic po ruce. Jedním z nástrojů je třeba pinzeta, potom malý šroubovák křížový, dá se použít jako křížový nebo jako plochý. Následně ještě tady máme otvírák na lahve nebo malý šroubovák zase plochý. A z druhé strany, kdy vlastně je nástroj na vyškrabávání nehtů, tady je pilník na nehty a pak je tady funkční nožík a dal už tam nešáhnu asi. A zase ještě je střední šroubovák. Takže vlastně v rozložení ten nůž vypadá takto a vlastně je tam úplně všechno, co člověk potřebuje. Dá se to nosit na klíčích, je tady standardně kroužek na klíče, myslím si, že není co řešit.